Na základní škole v Okřížkách pořádají před svátky tradiční vánoční dílničky. Každým rokem si děti mohou přijít do školy vyrobit vánoční dekorace. Malým dětem pomáhají s výrobou jejich rodiče nebo starší spolužáci. Pomáhala jsem malým dětem s výrobou vánočního stromečku. Učitelé se snaží výrobky obměňovat. Mezi nové ozdoby patřil například andělíček nebo papírový betlém. Z papíru vystříhla kolečko a teď jsem si jeden růžek vystříhla, potom se to s cvakovačkou zapne a přidá se tomu hlava a křídla. Vyrobila jsem papírový betlém a vyrobila jsem ho z papírových oveček, stromků a betlému. Pod rukama dětí vznikaly krásné ozdoby. Kromě andělíčka a betlému si mohly děti vyrobit například svícínek, stromeček, hvězdičky nebo řetěz na stromeček. Na vánočních dílničkách jsem si vyrobil svícen, aby nám líp chutnal kapr při večeři. Stromeček, andílka a svíčku. Na vánočních dílničkách jsem si vyrobil andělíčka. O vánoční dílničky je každým rokem větší a větší zájem. Adéla Kývalová, televize Okřížky.